zdravím všechny, tady je Milfice, zde já vás vítám u 68. části z naší gameplay série na Escape from Tarkov, opět s Endym. Čvůst, jako. Tak, dneska budeme pomáhat Endíkovi za ty jeho zástuji, co pomáhal mě přes 100 partů, již to tak jednou jedinkrát se ho zeptám, s čím potřebuje pomoc on. Já mám kolik, part 2, takže já bych potřeboval sanitarovou surgical, jo, a nějaký ophthalmoskop. Bez problému, racho, ne ti to seženu, jo. Takže zabít sanitara, víš co, nech to na mě, ty si to vyzbíráš, jo, jdem na to. Dobře. Tak, nech udělat tu těžkou práci, jo, ty uhni stranou, ještě ti hodím gunu, víš co. Jo? Jasné, racho, já potřebuju. Ale víš co, bych nechtěl. Ne. Umřít. No to tě čeká, no. Jestli mě budeš srát. Jo? Tak, SSIP. Máme 3 zásobníky a když tak warmič, víš co, nepořádný hráče, jdeme na to. Tady můžou být ale nebezpeční frajeři. To jo. Já jsem ten, kdo klepe na dveře. I am the one who knocks. Jo? Dneska no. Jsme nepříčetní. Tak abys nezaklepal naposled. Jo no. Nesmíš ukázat tu svoji slabinu, víš co? No, ale moje slabina je tady ta hra. Tak nesmíš hrát svoji slabinu. Takže tady sanitor není. Můžeme se ještě podívat tady na to skladiště. A. A když tam nebude, tak co budeme dělat? No tak jdeme se podívat. Benzíně, nebo chceš resort, tam se střílí. Ne, mi se to tam nelíbí. No, tak jdeme k benzíně. Chceš na mě ale počkat, protože to... Slabý nohy. Jo, kysel, jo. No, taky. A hlavně nohy už mě nenesou. Ty vole, tam se to kurva rozjíždí. No, tak třeba je tam zrovna sanitor. No tak někdo to jde vyklepat, no tak co to je? No tak už ho nemáme. Co teď s tím budeme dělat? Tady si lehneme a počkáme. A na co? No až se zatmí, já nevím kurva, neptej se furt. Tak mě to třeba zajímá, že jo? Jak to hrajou profíci. No, takhle, přesně čum na to. Co? Ale chcípni! Jo? Přesně takhle se to hraje. Jdeme radši. Nikdo tohle neviděl. Tady vystřím ty APčka, ale na to naskavě. Ale my si musíme držet ten distance. Kdyby ty zlotřilci vyběhli. No když vyběhnou, tak je necháš běžet, ne? Ne. Tak, co to je? Nikdo nesmí přežít. Co? Bo daleko. No. Sotva jsem to zapnul, se zase skéruju, vole. Ale to není horror. A někdy tady se jako odehrálo to full auto, jo. Jasné. No tak jdeme. Běž, já no, si tady chillu. Ty vole, proč já musím mít první? Já nevím, kurva. Je po něm? Pecka! Je po něm! Nice. Hupoj ty fu... to je ono, to je pocit výhry, ještě tam někdo je? Mhm. Já se fakt musím vylečit, teď ti nepokryju, vole. Ty pičo. Hupoj, ještě furt žiju, jo? Ještě jsem se nestratil, vole. Kam teď ty vole, já se musím schovat. Co mi je? Dobrý, chillu. Kurva. Já jsem si nevzal víc healu, já jsem tupé. Krvácení, ono se prostě nechce vyléčit. Já nevím kde přesně je, já tam nebudu běhat jak debil. Zaběh někam tady za roh u mě. Já jsem u nákladňáku. Ne. Doufám, že mají ty typci healy, protože já jsem v piči. Používám morfín.
Slyším o tom dupat. Jo, už běží na zpátek. Jo, jeden. Jo, už jde zpátky, jo. Jsou dva ještě. Jsou dva. Jsem mrtvej. Ty pičo, to nepřežiju. Ty vole. Prosím, co to je? Pecka? Ty vole, snažil jsem se, no, nevadí. Kolik jsi dal ty? Jednoho. Tak dobré, tak aspoň jedna, ne? To je dobré. No to je na hovno, protože jsme to mohli přežít. 62, ale můj just hit count 15, pička, dobrý waste of money. Co, ale máš furt ten pocit výhry? Mně to hodně rychle přešlo. Už to klesá, jako no, pocit. Taky si myslím, což to máš za náboje, já mám M80. No a P6 trojky, všechny zásobníky. Co? Jaký jsi bohatý? Nechceš mi hodit novou helmu, brácho? No právě, že už bohatý nejsem. No, tak to je v piči. Máš nějakou radu na dnešek? Já bych potřeboval. Klouže mi koleno. Klouže ti koleno, jo. Mhm. Pecka, dobrá rada. Já ti do něj střelím a ti ho spravím. Jo? Pecka. 80, vole. Jsi snížil s tím levelem. První rizbo, už, už to není ten hype, co býval. Neboj, já jsem tady. To je podpora, uboj. Já jsem ale specialista na skavy. Tak to mi ukáž, běž předem, běž. Pojď mi, pojď divochu. To je řízek, čo na ní. Pojď žíželko. Ušla šťáva, počkej. No tak budu mít zpátky šťávu, jak ti to ukážu. Jo. Nevím, co zaslech, ale... To byl doufám skav. Sostřelil jsem skava. Ne, to byl hráč. Aha. To chci. Co se tady děje? Nevím, hledej hráče. Co? 10 hápek, děkuju. Hledej ty skavy, ne? Jsi specialista, vole. Jako ně. Pecka. Já jsem tady, jo. Come on, boys, put the fucking lead in them. Já jdu k sanitorovi domů, jo. Furt ti klouže koleno. No to je jasné, já jsem počkej, chtěl namazat máslem. Je to dobrý. Už nefunguje. sorry, vůbec to bylo z prdele. Já jsem mu musel trošku rozhejbat. Někdo je před náma. Já po něm. Pecka. Čisto, vole. Napravo čistý. Pecka, já už ho lutím. Vektora. 42, uboje. Jak co jsi pro mě měl? S prominutím tu jeho helmu si vezmu, jo. Si vem, já si ten backpack, abych to měl kam dát. Tak to je jasné. To je dobré. Ty ves mu dobře rozmrdal ten armor, vole. Počkej, takže bez prdele, ty jsi zdal teď poprvý kill, když na tebe ten týpek čuměl? Ne, on házel granát. Vždycky v tom musí něco být prostě. Měl ruku nahoře zrovna, než jsem po něm začal střílet. Tak, to nezvlád, no. Ale má tam 45 ACP AP. Tvrdej, no. Tak si to pořádně uží. Ne, takže s Vekturkem vlastně můžeme vyběhnout ten resort, viď? No, ale já nechci. No, teď jdeme. No, teď jsem si dal kill, teď už by to chtěl jít domů. Ne, já nemám nic.
No, tak si něco kup. Někdo tady je. To je sanitar. Jo? Mhm. No, tak pojď mi. Vem Vektora a jedem. No, čumíš granáta, viď, jo. No, máš ho dole. Tak, ještě raidry, ne? Aha. No, tak pohoda, já si přebiju, víš co? Zbytek je na tobě. Chtěl si, abych ti pomohl sundat sanitara, ale ten zbytek o tom už se nebyla řeč, víš co? Že? No. Ale já tady nechci zařvat. Pičo, a dost. Ty pičo, a ty toho vydrží, když jsou to M80. Už je to dobré. Pecka. Šlutím sanitara. Má úplný hovno. Pecka. Co? Dobré. No dobrá, chodek, co, jak se cítíš? No, málem jsem dostal jsem do prdelky. Tady ležím na zemi, u mě střílí do zadku, ty vole. To ne, jako. Co? Venku. Já až prdel, ne. Ale já chci ty náboje. Hej, ale... ale on už sem jde. Ty vole, jáš prdel. Hnída. To nemůžeš postarat. Hnída, jo, tak to bude obyčejný skáv, vole. To byl kdo? Byl skáv. Jo, dobrý, abych nestřelil tebe, vole. Ty jsi napravo, jo, schovaný. Jo. Šel asi ven ze dveří, no normálně. Jo, šel pryč. A ještě někoho slyším tady napravo. No taky. Co jsi měl ty? To byl obyčejný skaf. Je nikde tady, no já nevím, já si jdu lootit svoje BPčka luxusní, víš co? No? Dobře. Co? Zařvi. Já slyším ty kroky. Jsem mrtvej. No mě, že si jde lootit nějaký BPčka, ne? No ale já jsem si tě splet s týpkem, já jsem nevěděl, kde seš. A on? Jak si mě můžeš splít s týpkem, když já jsem úplně noob a on prostě nějaký žížalím, tak... Já jsem si dal kilení, nevím jak. Pecka? Dobré. A co z toho mám já? No nic. No tak proč tady ještě jsem? Tržbu. Na jedné straně jsem já, na druhé straně je skáf a mezi náma je ten týpek. Co, o tom je nějaký týpek, jo? Mhm. Uh-huh. Tak ti pořádně zardousí olovem. To už si umřel. Ne, jsi po mně skavinátor. Ale tak teď už si chcípnu, ne? Ne. A jak ne. Se máš? To není... Dobrý, ne? Jo, no. Já mu zaměřím na palici a přímo hned tak mu zaměřím na palici, jak mi došly náboje. Já jsem ale specialista na skavy. Pecka. Takže jsi mrtvý. Ne. Co? Já jedu dál. Ty fred. Jsi skavinátor, ne? Taky koukej se jímout. Jsem mrtvej. Pěčo, jsem dostal takovou palici, že ani nevím. Jelikož nás tíží čas, tak poslední raid. A jelikož jsme měli teď hodně dobrý zkušenosti v resortu, a tak se tam půjdeme podívat ještě jednou. Asi rovnou přímo na resort, víš co. Ať potkáme ještě ty čerstvý týpky, víš co. Au, jdem na to. BPčka z... Trž hovo! BPčka s BSkama, ještě i golníky, každýho to zajímá, je let's go. No, já jsem si vzal zrovna levný náboj, že půjdu střílet jenom z kavy a ne týpky. Ty levný náboje dávají větší damage z kavy. Ty seš levný. Že... Au? Ne, já tam půjdu jenom za skavama a ty se postaráš o všechny ty hráče. Tak to je jasné.
Dělej, je tvůj, to je tvůj skáv, pojď, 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 pojď! Dobrý je, dobře křivej. Tak co to je? Už ho máš. Ne, já nevím kam šel. Ty vole, co to je za profíka, vole, pojď radši za mnou, vole. Aho? Já ho nemůžu najít. No tady bude hledat skava v resortu, vole. Běžím. Někdo po mě střílí. No to je skav. No já vím, ale já nechci umřít. On se tady lučí místnosti, tady měl. Prostě do místnosti lučí si. A já tady straguju o survival. Tak to je jasné. Ale jakože fandím ti, víš co. A teď půjdeme hezky dolů, jo. Vyřídit si to s těma Severanama. Au? A co když jsou z jihu? Tak to je dobrý řízek tady co. To, ne, to nikdo neprodáš. Jak můžeš prostě říct, že jsou to Severani, když se ještě nepotkáš, ještě s nima nebavil. Asi vidím raidery. No asi jo, to je vesnicko. Dělej, dělej, zdraj, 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 jo, jsou tady raidery, pojď, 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 pojď. Ještě žiju. Ještě žiju. Já ale nechci zomřít. A protože jsi šel dopředu, jo? No, protože je musíš vyběhnout. Je to na tobě. Ty vole, tady je mrtvý PMCčko. No, už to není prdel, viď? Tak good luck. No, ale co tady mám dělat teďka? No, dělej machruj, ne? Ale ty si je měl zabít, já je měl jenom vylučit. Ne. Mě teď bolí taky koleno, víš co? Chas. Dobře. Ale... A... Jsem mrtvej. Tak na závěr dnešního videa bych vám chtěl strašně moc poděkovat za úžasnou sledovanost. Jsem rád, že na to koukáte, že vás to baví. Mě baví, že to baví vás. Samý lajky, tajc to, furt to zrůstá. Nikam se fakt dostáváme, borci. To není ojtí, ale... Jo? Musím předem oznámit, bohužel, jo, že prostě 69 bude poslední díl z tajistý série a novou rozjedem až při novým vipu. Důvod je osobní, jo, víc to, no prostě chci čilec, víš co, zadát si jiný hry, víš co, tajistouhle, borec, víš co, nahned. Jo, prostě se rozloučíme na pár dní nebo týdnů, víš co, já nevím, kdy to bude. Bude to prostě v prosinci by to mělo být. Co jen, když chceš něco říct na... Ne přímo na závěr, ale před posledním můj videu. No bude se umírat. A to je jako všechno, nechceš třeba poděkovat, že víš co, fanoušci tajc to brachu a že ti tam obdivujou žížela nahned tajc to nic, jo. Nečekejte zázraky. Nevím ještě, co vymyslíme na poslední část. Chtěl jsem aspoň jednou Endymu pomoct, aspoň něco. Tak díky vám za váš čas, díky vám všemu za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, komentovat a pokud jste nedali odběr, tak určitě zvažte. A do poslední části tady z té série, zatím čuji zborci. Tak chvost.